Resident Evil Survivor je hra na PlayStation. Ale asi to nebude žádný normální Resident Evil. Nevím, co to bude, protože to má asi jenom 200 mega. Když to normální Resident Evil 1 má asi 400 MB. Tak uvidíme, co to bude. Bude nějaká osekaná mezihra, ne? Nebo něco. Ale zase 200 mega taky není úplně málo. Tak tohle je zatím málo i na těch 200 mega. Černá obrazovka. Jak to, že to není vidět? Já to vidím. Něco se děje. To bylo jenom logo Capcomu. Z nějakého důvodu mi nejde obraz a když tady žádný... Teď už je asi černo, takže teď to zase neuvidím. Musím to odpauznout. Teď už to vidím. A proč to nevidím, když to vidím? Když to tady mám zapnutý. Co se děje? Je to možné? Teď vidím černo. Tak moment. Za prvý tady vypnu transformaci. To jsem minule zase řešil nějaký špatný rozlišení. Tady. A hle. To je divný. A přitom, no ale to nechci takhle, aby to bylo. Přitom tenhle ten čtvereček s tím obrazem jsem tam měl a bylo tam černo. Já potřebuji tady zapnout no bounce. Ježišmar, to teď už to zase nevidím. Proč to tady není popsaný, normálně počkat. Stretch note. A je to nějaký divný. Center. Já tomu nerozumím. Proč to můžu deformovat? Já nechci. Budu mít pak natažený obraz nějak. Já potřebuji, aby to měl správný poměr stran. Teď já si tam dám úmyslně špatný poměr stran. A teďka transformace, edit transformace. Pozice top left. To je mi jedno pozice, top left si necháme. Potom tady máme bounding box, tip, stretch node, scale node, maximum size. Podle mě to má být no bounce. Reset. Co teď? No teď, no, musel jsem dát reset, no nevím, jinak tam byla tma. No ale proč je tma okolo? To je teda i v originálu, já to zatím takhle nechám. Nebo nenechám. Takhle to naladím správně, budu tomu věřit, že se to spraví. Teda, že se to nezmění. Tak. Takže můžu pokračovat. Takže tato hra obsahuje scény otevřeného násilí a krve. A sakra. Můžeš si užít velmi realistický zvuk nastavením zvukového módu do stereo. A ještě něco tam bylo. Aha, že by to byla plnohodnotná hra. Tak dáme start. Nová hra, načíst option. Zvuky, dáme si stereo. To už tam máme. Muzika, tam bude samý děsivý věci. Exit. Čerčet. Screen nechci, konfiguraci chci, monitor tuning, co to je? Adjust brightness. Jas mám nastavit na monitoru. Aha, to se nenastavuje tady. To nic. Tady se podíváme, jak mám nastavený ovladač. Takže rychlý hledání. Tamhle si nějaký cíl, to jsou boční. Potom dopředu nebo běžet, otáčet se zpátky, jasný. OK je trojúhelník. Cancel je čtvereček.
nějaký divný. A křížek je OK a tak. To asi nevím, jestli budu umět, co když počkat. Já bych chtěl na kolečko, kancel, no tak to necháme takhle, budu jim věřit. Exit. Nová hra. A je, už je tady zase tato volba. Easy, normál. Easy, normál jenom. Asi dám radši easy, nebo budu brečet. Jak trošku tuším, že to nebude klasický Resident Evil, ale kdo ví. V roce 98 bylo nějaký neštěstí. V nějakém domě v Raccoon City. No, tady ten Umbrella vytvořila T-virus. Já jsem to vlastně nikdy nevěděl, o co tam jde. Ten příběh jsem nečet. Který proměnil město v nějakou smrtelnou past, ze kterého se nedalo utíct. Aby se zabránilo šíření, Umbrella byla přinucena k něčemu. Tady hořící auto, vypadá to jako video, ale záznam ze hry. Ze hry udělaný video. Tak vypadá. To neznamená, že to tak je. Co to je za bílýho člověka se zelenou hlavou? Tam svítí. To není chytrý střílet do toho vrtulníku, když na něm visí. No, to říkal. Vrtulník skončil neslavně a ten člověk asi taky. Z člověku jsem vypadl já určitě. No, ale to je 3D, to je vošklivý. Mně se na Residentovi Evilovi líbilo to, že to mělo renderovaný ty scény, že to vypadalo pěkně. Moje hlava bolí a nepamatuju si nic. Dobrý začátek. Moje jediná naděje je tato zbraní. Musím si vzpomenout, musím přežít. Nebo musím si zapamatovat, že musím přežít. Si nemusí pamatovat, ne? To ví každej. Co? Mě něco říká? Mám čekat, až se vykecá, nebo co? Ono nejde nic dělat. Hele, já mám úplně jiný typ hry, to můžu zaměřovat. To už nevím, co bylo, to druhý boční. Já nemůžu dělat nic teďka, a jenom když zaměřím, tak můžu střílet. Mám nekonečnou nábojů, nevím. Tak se podíváme. No a chtěl by to úkroky, sakra. Čekat. Pauza. A hele, já tady budu i sbírat něco. Věci. Lékárnička. Pistole, náboje. To je všechno, co mám. Jo, já to můžu ještě kombinovat. Checknout. A to checknu. Aha, to mi řekne, co to je. Čekat. Já chci si vybrat tady file. Nějaký des, nějaký Shannon. A nic s tím nejde dělat, ale. A mapa. A hele, propracovaná mapa.
Vidím ji rovnou celou. Tak jdu na to. Takže tímhle zaměřuju a střílím. Já ty úkroky tady chybí už teď a to jsem udělal dva kroky. Nebude tady něco zabednou. Já se nemůžu podívat ani nahoru dolů. Teď se bude vrhu dveře. No jo, klasika. Když se nahrává další místnost. Aby to zakrylo loading. A hele, natažený zeleniák. Vem si náboj od něj. Titulky by to chtělo. A hele. Něco je tam napsanýho, vyrýtýho. Někdo po mně jde. Tenhle pohled kamery znám. To je zombík. Z pohledu zombi. On tam stojí a čumí. A teď se lekne. Zomba. No. Zomba. Ale, vypadl z něj klíč. Rezavej klíč jsem sebral. Kde se tam ten zomba vzal, jako? To mi řekněte, když jsem tady přišel. Co je tohle? To chci přečíst. Počkat. Jo, tohle tlačítko mi to otáčí ten obraz na aktivní věci asi. Dobře. Tady už nic aktivního není. Já bych se chtěl podívat sem. Tohle není aktivní. Je? Ale až když přijdu blíž, no tak teď sem nejdu. Vem to postupně. A co tahle popelnice, ta není aktivní, není. Ne, já to zkusím sem. Použil jsem rezavej klíč. Tak to byl těžký quest. Vzít ten klíč, který leží před dveřma a použít ho do dveří. Jasně někdo bude. Asi ho budu se oddělat. A není sám. No, brzo mi asi dojdou náboje. Léhni. To je nějaká modlírna. Vy jste se tady modlili. Ku umbrele. Už nikdo nevlítne, ne? Já tam chci se taky pomodlit. Starý oltář. Slovo umbrella je napsáno na zdi, no to vidím. A tam chci vyčourovat. No tam nepustěj. No. Teď můžu sem, nebo tam, takže já jdu sem. No jestli tady budou zase další zombíci, tak já pomalu přicházím o náboje. No jo. Doufám, že nemusím střílet do hlavy. Ježišmarja, ty jsi tady vzal kde? Ježíš další. Jdu pryč. Já vím, že už tady seš. Nemám náboje. No co blbneš? Necvič. Lehni, tak. Tady ještě tenhle dejchá, si viděl jsem, že klepen rukou. Co tam dělá? A už je tuhej. Nějaký bagnutej jenom. Co pak máme tady? Se tam nemůžu podívat a tady můžu jim takhle bloumat. Tady něco leží. Já tam ani nemůžu. Do té... Ale jsem, jo? Se můžu. Tady do té uličky nemůžu. No ale tady v těch hodinách je zaražený kladivo. Starý hodiny tikaj. No, vypadá to, že je do toho zapojená tady ta věc. Tak jsem si to vzal. Clock Winder. Nevím, co to je, ale vzal jsem si to. Učkat, my se můžeme podívat. Tady to čeknout a zjistíme, co to je. Věci. Clock Winder. Checknout.
Vypadá to, že je to Winder pro hodiny. No, to zase nic nevím. Nějaká klika. Nechci, podívám se na mapu, kde jsem. Nikam jinam to nejde. Čekáte, když se projdu, tak taky nic, jo. Tady nemá cenu prohledávat něco, kde nic nevidím. Kudy jsem ale přišel? Nebo já nevím, kde jsem přišel, jsem se na něm objevil u hodin. Hle. Tady něco je? Zase klíč. Ono to na dálku bliká. Ale ten, ta klika teda neblikala. Nebo se mi to aspoň nezal. Hle, už dodělal, se neklepe. Takže tady se nikam jinam nedalo jít. Jasný. Teď doufám, že se tady znova nenarodili. Ne, nikdo tady není. Takže já jdu do dalších dveří. Použil jsem klíč. Tady zase budou, takže hnedka sejmu. Že oni stáli hned kolem mě. Budu se přepínat mezi těma cílama. Nebo někam zdrhnout. Vás zabiju takhle na dálku. Když tři jsou tam, tolik nábojů do jednoho, jo. Co bych ho umířil do té hlavy, já nevím, jestli by to pomohlo. Vypadá, že ne. Jsi nějaký zraněný zombík. Tak já tě dodělám, aby ses netrápil. Ušli náboje, no to mám asi poslední krabku nábojů, ne teďka. Ale tenhle zase cvičí. Tamhle ten už vytek. Jak to mám s těma nábojema? Máme tady... Nekonečno, jo. Já mám nekonečno nábojů, tak co já se tady bojím? Pusťte mě pryč. No, tak to je v pohodě. Ale jak to tady vypadá, bych viděl. No, mají dvířka. Takže já zatočím sem. Doufám, že to nikam nepovede, že to bude jedna místnost, vrátím se a budu pokračovat normálně dál. A je, něco se děje. Mám uřízlej obraz nahoře dole a to se samou ovládá teda. Taká cutscéna, tam něco je, na stole. No to se jako... se rozhlít jenom, jo. Našel jsem knížku. Nějaký diář z kostela. A dneska vedoucí z každé sekce z města, včetně mě, chtěli nějaký setkání s velitelem. Briefing byl ohledně destrukce Raccoon City. Chtějí odpálit celé město. Jak je to dlouhý? Ježišmarja. Moc dlouhý to není, ale... Během konference všichni obvinili Williama Birkina. Zradil továrnu, jak se řekne, kompany, firmu. Zradil firmu a chtěl ponechat G-virus bejt, asi. Nebo si ho chtěl nechat. Jo, chtěl si ho nechat pro sebe. Čemu by mu byl nějaký virus? Komandér, nějaký velitel, že jo, nám řekl, že pokud je to takový zrádce jako Birkin v tomhle městě, tak bychom ho měli popravit okamžitě bez otázek. Zajímavý. Ježišmarja, co je zase tohle za slovo? Vole, hear tedly. Z celého srdce souhlasím asi s velitelovama příkazama. Toto město je vital pro Umbrelu.
vhodný asi nějaký. Jako laborka v Raccoon City. Jako byla laborka v Raccoon City. Je zajímavý v té angličtině. Mně to bylo daj až nakonec. Takže já to čtu bez bylo a pak tam mám dát bylo. Vůbec v češtině nedává smysl. Ne. Je momentálně mnohem víc důležitý. Musíme, nebo teda nesmíme dovolit, aby se to tady zamořilo v tom městě. Nesmíme nechat Umbrella effort, aby mohla koupit město a zařídit tady miliardový továrny, aby je zrušili, nebo co. No teda nevím. Měli bychom se na ní zaměřit, na jejich chování, jejich personálu v budoucnosti. No. Tak stejně nic nevím. A jdeme dál. Ještě tam něco blblí. Ten komandér se mi nelíbí. Ale automat. Podívám se tady na plakáty. Šipky si nezahrajou, ale tohle bych si zahral. Ježišmarja, jsi tady vzal. Mám nekonečno náboju, takže můžu střílet jako blázen. Ještě ti tady dodělám a rovnou si nabiju znova. Tak. A hele, i normální automaty jsou tady. Pinball mašina. Proč by byla v kostele? To je dobrá otázka. Jestli tady kněz hraje na pinball. Arkádová mašina. Není zapojená do elektriky. To asi taky ne. Nějaký známý automat. Ty joysticky vypadají dost divně teda. No ale tamhle. Kytka. Seberu kytku. A nějaký názvy tam jsou, ale bohužel to nepřečtu. Zelenou kytku jsem dostal. No a nic jiného tady není. Tak to bylo zajímavý. Takže zpátky a někam jinam. Takže já jsem vylez sem a jdu dál. Tady jsou rozmlácený okna. Nebude tady nějaký... Nebude. A tady jsou další hodiny. Nebude v nich něco. Hodiny nefungují. Použil si kliku a natáhnul je. A ono to otevřelo, propadlo do sklepa. Ale tady jsou ještě dvířka. Podívám se, ještě jsem zamčený. A tak tam se nepodívám. Musím nejdřív do sklepa. Pavouci, fuj. Uf. Dobrý. Jdeme dál. To bylo všechno, jeden pavouk a jdu do další místnosti. Jaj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 
ověřovat, ale úplně blbě. Ještě se zvedá. Lehni. Třeba otočit, jestli ještě někdo není za mnou. Není, je to dobrý. Takže tady najdu klíč, předpokládám. K tomu zamčenému. Zadní klíč. A jinak tady asi nenajdu nic. No, zatím ta hratelnost teda vypadá hrozně jednoduše.
Jedny zamčené dveře, jeden klíč, hned za rohem. Nevím, nevím teda. Tady taková chodbička s pavoukem. A tím to víc načítá tyhle ty obrazovky, než abych hrál. No, tady teď to byl klíč odsaď, že jo? No, vlastně. Takže zase jsem v té jediné místnosti, kam můžu jít. Sakra, to zaměřování. Au. Něco tady zvoní a ruší mě to. Tak, jsi tu, hej. Z těchto dveří jsem vylez, do těchto dveří můžu. Čekat. Si poslechneme. Telefonát. Zavěsil. Divný. To je divná věc. Já se teda podívám sem. To zamčený z druhé strany. Tak se podívám sem, ale on tady někdo sem vpadne, že jo? Tady takový hodně místa. To vypadá jako, že se tady něco bude dít. Taky zamčený. No sakra. Já jsem zakys. Co teď? Tak teď jsem si... Jo, tady jsou schody dolů. Aha. Jsem si stěžoval, že je to moc jednoduchý a v tu chvíli nevím kam dál. A to je jenom, že jsem přehlíd tady tu díru. Já nemůžu ovládat ten pohled nikam nahoru dolů, abych se podíval. Že koukám jenom přes sebe, co je zase tohle. Nevím, ale je to hnusný. Ať to zabiju. Přišel jsem druhej na pomoc. Ježišmarja, tak... To míření teda není úplně nejlepší. Teďka to na něj zaměřuje, ale když potřebuju, tak ne. A já jsem furt fajn. Nepotřebuju použít spray opravovací. Nic není, jo. Takový hezký zákoutí. Tady něco je. To bude klíč. Jo. Popraskaný klíč. Tamhle je kytka. Podle mě bych se mohl vrátit a použít. Zelená kytka. Použít ten klíč, ale tady jsou ještě někam schody, takže já se tam podívám. Doufám, že tam nebude něco zamčeného. Tam zase vylítnou nějaký tyhle potvory. Zase se něco děje, zase někdo zvoní. Něco se děje. Někdo tam je. Ale já nemám titulky. Vincent, you are a murderer. A murderer. A murderer? What are you talking about? Answer me. Who did I kill? Jsem se asi nic nedozvěděl. Tam někde někdo? Není, jo. Po mně nikdo nejde. Někdo určitě tady vylítne. To nemůže být jen tak, takováhle dlouhá chodba, nikdo nikde. Samý dveře. Tak se podíváme sem. Hele, použil jsem klíč. Tak já to odemknu zevnitř určitě. Hele. Vrtulníky. Area. Everyone and everything must be cleansed. Now move out.
Tady machruješ ty. Kdyby si sundal tu masku, tak by mu i bylo rozumět. Ale zase automaty. Ta automatová hra, někdo tady popravil. Mě by spíš zajímalo, jestli je tady zahrát, ale mě nedoulej. Jež, co lek. Jsi zlej. Mu vypustil. Závodní automaty. Co je tohle? Měnička peněz. Tamhle ten automat už tam byl vlevo. Tenhle růžový asi ne. Tenhle taky neznám. To bude asi nějaký topení a ne automat. Co je tohle? Dveře? Tyhle gumový opice. Hele, jí zebli. Jak je to možný? Aha, někde oddělal na dálku. Co udělat i mě? To co je? To může dost. Tamhle se něco leskne, si to teda vemu. Se klíč. Arkádový klíč. Takže se konečně dostanu k pořádným zapnutým automatům. Možná. Asi ne teda, no. Aspoň vyplý tam budou, no. Třeba zase objevím nějaký nový. Tady jsem to ještě úplně neprozkoumal, protože jsem přišel... Nevím kudy, počkej, když jsem nějaké přišel. Tudy jsem asi přišel, takže tudy jsem nepřišel, takže půjdu sem. Nemusím se vracet. Zajímavý. Takže jsem... Použil jsem klíč, aha, takže... Dobře. Zajímavý. Takže zpátky už se nedostanu, takže žádný bloudění nebude a tady se půjde furt dopředu. Jau. Jo, tady řve ještě. Všechno. No to byl jenom zvuk, jak se vypouštěli. Se něco máme, nějaký páčidlo. Otvírák nějaký. Tohle je jako ta arkáda. Asi teprve dole. Já bych potřeboval nabít. Takže ono to tady nabít nejde. Takže nabít jenom takhle. To je divný. No, potom zajdu sem. To furt to nahrává. Vám už došli zombíci, že myslím si ty dávat tady ty gumáky. To mě vypustil, no. Ježíš, to nejsou arkádové automaty, jsou trapný výherní. Ježíšmarja, k tomu... Dobře, tak já k tomu dojdu, no. A ty jsou pod proudem, no. Takový blbosti. Taky nikdo není. Ty vždycky vlezu do místnosti, tam zabiju nějaký nepřátelé. Kárnička. A jdu do další. To je celý. No, maximálně seberu klíč a použiju ho do dveří. No tak zatím to nevypadá nic moc teda.
Jakože jsou tady hrací automaty, to je dobrý. Proč tady krvavá bedna? To asi není krvavá. On tak vypadá. Pistole. To je jako nějaká lepší pistole, nebo co? Ale to nechci, file. Handgun A, handgun C. Což to zkombinuju s tou první. Nejde. Ne, nechci. Chci check. Tak M8000 Cougar G. Famózní zbraň s parádní přesností. Díky rotačnímu něčemu. Protože nemůžu je dál. Rotační hlavní. Má rotační hlaveň, jo. A tohle. Glock 17. Malá, lehká zbraň, která je vyrobená z plastu a skvělá pro svoji stabilitu. Plastovou pistolku mi dali. Asi jo, dole. Equip. Nechcem zvědavý. A rovnou ještě použiju tady ten spray. Abych byl zase fajn. No, kromě toho, že tady další automat, tak tady nic jiného není. Takže, co s tím? Aha, použil jsem ten odvírák, páčidlo, teda se tomu říká normálně. A jdu do kanálu, bych si ani nevšiml, že tam nějaký kanál byl. V kanále přece nebudou zombíci, ne? Aha, ale on se dá i ty tamhle. Ale otočili mě na tuhle stranu, tak půjdu sem. Já furt čekám, že tady něco vyskočí. Aby mě to vyděsilo. Ono tady nic neskáče. Je to ještě děsivější. Tady můžu jít zase nahoru. Nějaký voko. Píšou, že tam nemám chodit, tak já tam jdu. Tady nikdo není. Oni mě chtějí opravdu vyděsit. Ježišmarja, na to nedošáhnu, musím to tady celý obcházet. Teď si to teprve mu. Janitor Andis Diář. Nějakýho Andyho. Ten nějaký čistič těch stok. Ježišmarja. To budou asi nějaký keci, který potom vůbec nepotřebuji k ničemu. Takže já to číst nebudu. Ajaj, něco se děje. Něco mě vyfotilo, jo. No, já jsem se sám vyfotil. Nějaký prdělo? Co se dělá? Moment. Já jsem tady chtěl něco ještě sebrat. Přesně tak. Shotgun náboje. Tady nějaká vysílačka dole, ta sebrat nejde. Mě chtěli okrást o náboje, normálně. Do ledničky mě nepustěj. No to je hrozný. Tak já teda jdu, no. Místnost, kde nic není.
ani nevím, jestli je tohleto účinnější, teda podle popisu té zbraně to vypadalo, že jo. No, ale nevím, no. Tak teď poprvé na mě něco vyskočilo. Když už pětkrát nic nevyskočilo, tak už jsem na to přestal dávat pozor. Ale nepředpokládám, že by to plánovali teda. Paradise. Já jdu do ráje. Zase tady půl hodiny nahrává místnost, kde udělám dva kroky a jdu do další a nic tam není. Tady někdo bude. Ale já jich tady moc. No, tak ty jsi tady byl přímo pode mnou. Vlaky nakrmím. Tady dotancuješ. A ty ještě žiješ takhlež. Tak. A je všechno. No, jsem si s tím poradil. Tak, tady si můžu umýt ruce. Ne, to není. To je recepce, to není umyvadlo. Mně to přišlo, nějaký široký. Office. A... vězení. Aha, tak já jdu do vězení. Zamčeno. Tak jdu do kanclu, tam si vemu klíč. A otevřu vězení. A tady musí být ten kluk, ne, když tudy utek. On už umřel tam ten. Vypadalo, že se mu nějak nechtělo. Jo, umřel. Všichni umřeli. No, bych tady chtěl něco sebrat, ale ono tady asi nic není. Hele. Nějaký zápis z vězení. Cože? To je hezký, ale k ničemu to není. Mám to rozstřílet. Asi ne. No, nevím, co to mělo znamenat. Tady je odevřený kufr. Do něj se ještě podívám, ale podle mě tam taky nic nebude. Mám ten notebook. No, kdyby se tam musel, tak mě to tam pošle, takže uvidíme. A taky potom zmizejí ty mrtvoly, takže tam nebudou překážet ve výhledu, ale... podle mě mi to popsalo jenom tu skřínku. Tady je zase nějaký deník, že jo. Zase si ho nemůžu vzít, musím to celý obejít. Tady je klíč. Od cely. Tady je od šéfa vězení nějaký deník, který tady bude se něco plácat. Jinak nic. Takže vlezu do vězení. Takže žijete? Se zmátořili? Si lehni. Dobrý, jaký tuhej. Nevím, proč mi to tady píše. Jako, že by to k něčemu mělo být, ale vypadá, že to k ničemu není. Tak a teďka můžu jít do toho vězení. Použil jsem klíč. A co pak najdu ve vězení? V zavřeném vězení. Tam by měl být nějaký normální člověk, ne? A kde je ten kluk? Ten se vypařil. Takže jste tady zombíci, ti vás tady neměl kdo nakazit, ne? Tohle je vězení, jo, to vypadá divně. Taká chodba do vězení možná. Lehni, proboha. To tady ještě vyplejtvám, ať si nabiju. Tady něco je na oběšení. Lano. Ty chceš taky dodělat.
všechno. Tak tady nic nevidím. Tady. No, tohle jsou skřínky na převlečení. Jenom říká, co to je? Tady. Ale tam jsem se ještě nepodíval, tam to někam vedlo. No. A ono to tady, ta hra vedla do víc věcí a už se tam nemůžu vrátit, takže nevím, jestli to byly slepý cesty, anebo jestli jsem tam mohl něco najít, ale spíš podle toho, jak to vidím, tuhle tu hru, tak bych řekl, že to bylo slepý a ani by to nešlo odevřít. No tohle už vypadá jako vězení. Jsme tady nějaký vykostěný. Co to tady leží? Ukáž, čeknu to. Jeho krk byl podříznut ostrým nožem. Si asi udělal sám, aby se zabil a nezměnil se v zombie a ten druhý to neudělal a teďka jsem ho dodělal teprv. Ale zase si mohl užívat zombický život. Ještě doteď, no. Zabijeme. A tohle to vypadá jako záchody. Tuhý. Nikdo mě tady ani ze strany nenapadl, to se divím. A tady máme brokádu asi. No jo, máme brokádu, ale do té už nebude nekonečnou náboj určitě. Ne, do fileu nechci. Tady se podíváme. Shotgun, no 16 nábojů, no. Zkusím si to vzít, musím to přece vyzkoušet, nemůžu to tady jen tak nechat. Brokovnice ve sprchách. Záchody se nedaly. Divný. Tak teďka to vemu sem. Doufám, že tady nebudou záchody, ale bude tady cesta dál. No ježiš. Lehli oba. Nebo to je jeden. Jsou dva. No, to už mám dva náboje, ale pak ještě to nabiju, takže dobrý. Takový velký místo. A tamhle vidím kytku červenou. Z toho se dají nějak kombinovat ty léčící přípravky, já si vemu zadkem. Si nevemu zadkem. Si musím vzít takhle předkem. Červená kytka. Tam nemůžu jít nahoru, takže já bych to vzal nejdřív sem. Je to ještě osvětlený, aby tam jako hráč opravdu šel. Odemknul jsem to. Místnost, kde zase nic není. Abych si užil loading dveří. Doufám, že pak nebudu muset jít zpátky. Ale? Já jsem zase vylez z toho vězení, což je. Co mám znamenat? Jsem šel zpátky, jo, nebo co? No jo, tady byly vlastně ty nepřátelé. Tady jsem to proléz. Dobrý, no. Tak já musím na ten žebřík. A v tom podzemí jsem taky nešel tou druhou cestou, že jo?
Takže jdu na žebřík. Můžu počkat. Jo, takže já jsem šel předtím tam. Asi šel předtím tam. Ne, to je blbost. Tak já nevím, kam jsem šel. Na mapu se koukat nebudu, protože jsem sem rozhodně nešel, ale mohl jsem tudy. Nemohl. Tudy jsem nemohl přijít. Že ne. No, uvidíme, no. Tak když tak půjdu, jestli se objevím tam. I když... Já nevím. Já nic nevím. Co to je? Světla? Jo, to je nějaká strážní budka. No, takže tady jsem úplně na part. No, je dobrý teda, no. Ne, takže tady jsem na prd. Takže teďka se na tu mapu asi podívám. Ježiš, čokle. Tady budu plýtvat náboje, jo. Mapa. Je sice propracovaná, ale já nevím, kde jsem byl a kde ne. Jak to poznám? Asi, že je to tam černý, tak jsem tam nebyl. No, takže tady jsem byl nahoře. Tamhle jsem byl všude. Možná. A tady, co to je? První patro? Druhý patro? To bych chápal. Byl jedna patro. Jako basement. Tak zase nic nevím. Každopádně já můžu jít na to prostranství a pak... Jo, tamhle jsou schody. A to nevím, jestli jsou schody dolů, ale dlouho jsem po schodech nešel, takže tam určitě mám jít. A já jsem se vrátil, to znamená, že jsem musel jít tamhle těma před schodama. A tam jsou takové místnostky. Tam jsem přece nebyl. No, uvidíme. Takže já musím jít takhle, bych potřeboval nějak třeba běhat. Sakra. Není tady běhání. No, jsem přesně čekal, že se tady objeví znova. Zbytečně vyplejtvaný náboje. Ale tudy jsem přišel vlastně sem. To vím, že tato zeď byla po levé straně. Tudy jsem přišel. A teďka půjdu rovně doleva, tam budou schody dolů. Tam jsem určitě nebyl. Jsem tady zatočil hned asi. A tady jsem nebyl. A tady je podzemí. A tam něco bude. Už. Tamhle tomu nevěřím. Ten lehnul nějak ochotně. A není vyteklej. Ukáž. Já mu nevěřím. Podívám se. No. Vězní. Mě chytí za nohu určitě. Ne, je vyteklej. Dobrý. Teď si mám kytku. Zelenou. A jdu dál. To je podle mě jediná cesta tady z toho vršku zatím. Jinak bych se musel vrátit do kanálu a tam jít tou druhou cestou. Víš, ale jsou tady furt noví nepřátelé. To je za hnusný moly. Cípni. Fuj, takový hnízdo hnusný. Nemusím tohle to jako zničit. To nechci plejtovat náboje teďka, ale...
Tady je to víc. Fuj. To je Sairite. Jo, on je to už vylíhlý. To nemusím. Modrá kytka. No ale to u stropu vylíhlý není. A teď mám jít tady do toho Sairitu, jo. Je tam díra. Kam by se chlap vešel? Můžeš jít dolů, pokud máš lano. To mám. Použil jsem lano a jdu. Tak tam bych teda nelez. Když je to tak oslizlý. Jsem jako vylez. Kde jsem se tady vzal? Tady žádná díra není, ze který jsem vylez. No, poslední náboj. Opravdu poslední, protože musím si to přezbrojit teďka na tu zbraň zase. Dáme si tu C-čko. A pořád nevím, jestli je to jako C-čko jako špatný. A když jsem si ji vzal později, tak to bude asi lepší, no. Tamhle kytka, se tam tudy asi nedostanu, musím sem. No a čekal bych, že už někdy se mi to jako nabídne uložit. Ať už hraju hrozně dlouho, což mě teďka zabijou a budu hrát zase úplně od začátku, to je nějaký divný. Aha. To je zajímavý. Věci. Aha. Já myslel, že tam budu něco řešit a já jsem to prostě prolez, no. Takže teďka vylezu na druhé straně. Nevylezu. No, tady by to chtělo brokovnici, kdyby je zametlo oba. Byla dobrá. No, ale když tam není nekonečno nábojů, tak je to blbý. Tak zase nějaký dvířka. Ale nevím, co tady chtějí teda udělat dál, protože tato hra se mi zdá, že toho moc nenabízí, takže tady budu celou hru jenom takhle chodit a občas někoho zastřelím. Zelená kytka. Že by tady měly být nějaký zvraty a videjka, ale ty jsou udělaný z toho engineu ze hry, takže jsou úplně o ničem, no. Jsou ošklivý. Takže ani na to se nemůžu těšit. Další kytka. Červená tentokrát. Se za chvíli odevřu květinářství. Tady něco vylítne, ne? Tady je dlouho nic. Asi. Asi nevylítne. Ale ty různý potvory tam střídají docela rychle. Abych čekal, že do teďka budu potkávat jenom samý zombíky, maximálně psy, ale už tam byly moly a takový ty zelený příšery a všechno možný. Červený příšery. A teď se něco děje. Proč ty záporáci vždycky mají potřebu se chechtat. Vždycky někde sám na hradě, na trůnu sedí a chechtá se na celý hrad. A nebo duchové. Že ovládne svět a ďábelský se směje, že ovládne svět. A mě tady sežere, ten je ale velký teda. Tak na toho jsem si asi měl nechat tu brokovnici. To není do... Ještě druhý, jo. Doufám, že se sežerou navzájem.
anebo to mám jako umřelo. Co to mělo znamenat? Ale má zuby zvenku. Zvenku má zuby přes držku. To znamená, že je to aligátor nebo krokodýl. Teď vím, že ten, kdo to takhle má, tak je buď aligátor nebo krokodýl. Teď nevím, kdo je kdo. No, takhle má zuby venku, no. Takže ty seš ten, koho bych poznal, akorát, že nevím, kdo to je. Ježiš, on tady furt je! Žere, ale jelikož to mám na easy, tak jsem furt fajn. Ale už. Už přestaň otravovat. Mě poslech. No. Teď nevím, kudy jsem přišel. Velká díra. Něco hodně silného to muselo vytvořit. No, to. To jsem si nevšiml, že tudy vyběh ten aligátor asi. Nevím, jestli jsem přišel tudy nebo tam tudy. No, nevím, nevím se na mapu. Máme si zoom. Asi tudy jsem přišel. Jestli to modrý je tam. Jo, to je ono. Takže tudy jsem přišel. No, tady jsou dva východy. Tady je nějaká voda, tam se mi... Je to voda. Protože jo, tam asi nepůjdu. Nebezpečí. Nechoďte tam, tak já vás poslechnu a nejdu tam. Půjdu sem na žebřík. Něco se děje. Mám takový tušení, že tahle hra nebude dlouhá. Hele, na něco si vzpomínám. Tamhle něco je. Aha, tohle bylo v tom intru. Tam něco je. A mám namířeno. Hele, kytka. A proč mě namířili sem? Odsaď jsem přišel, ne? Že se nemůžu podívat. Já nevím, odkaď jsem ani přišel. Odsaď jsem určitě nepřišel tady, odsaď. Podíváme se na mapu, kde jsem byl, kde nebyl. Hele, on je to takhle vypar. Ne, to je to auto, to křivý. Jasně. No, tak tady to vypadá, že jsem nebyl nikde. No, tak. Tak to teda ne. Tak tohle bude asi zamčený. Nebude. Já jsem se tady vyskyt. Jsem asi vylez z nějakého toho kanálu, takže jsem nebyl opravdu v žádných dveří tady. Tam zase něco leze. To vůbec nemá žádný účinek tato zbraň. Teď cvičí. Protože žije, to je dost. Co je? Náboje do Magnumu. Já Magnum nemám. Někam vede. Já bych chtěl ještě zkusit ty další dveře venku. Ale mě to zase odvede pryč a už se tam nedostanu. Co když tam bude ta zbraň? Jestli tohle vede ještě dál, tak já se vracím. Vede to dál.
Ten někdo je hned vedle mě. Jasný. Se ho objevím přímo uprostřed nich. Já jdu zpátky. Musím prozkoumat tam ty dveře. Ono by mě to možná vykoplo zpátky, ale řekl bych, že ne. Protože začínám tušit, že v nějakých těch dveří jsem nebyl a už mě to tam nepustilo. A měl jsem tam jít. Protože bych tam něco našel. Třeba to magnum. Takže já tam teďka jdu. A koukám, že jsem žlutej, takže bych potřeboval spray, ale ještě vydržím, dokud nebudu červený. Abych zase neplejtval. Takže já to vemu nejdřív tamhle. Je to zamčený z druhé strany. To je nějaká garáž, tam asi nejde vůbec. A je tady nějaký ten kanál, tamhle něco je, tak tam tudy se možná vylez. Jo. A tady... Je to zamčený, ano. Takže to opravdu jinam nejde. Tak to jsem si mohl ušetřit cestu. Já bych chtěl tu brokovnici. Magnum je sice hezký, jenže to mi dají zase 5 nábojů, to je na ničem, ale brokovnice to hezky krouhala teda. I po více nepřátelích. Najednou. Takže tady jsem to vykuchal, takže doufám, že tady nebudou znova. A... Takže nejspíš tady teda žádný dveře navíc nebudou. Pokud tady nějaký dveře navíc jsou, tak to bude zřejmě zamčený. Navždy. Co to je? Byla zajímavá věc a oni mi k tomu nic neřeknou. Nemůžu to třeba odprásknout. Takže tohle vypadá na nějaký výtah. A tady... Tady je kytka. A taky výtah. Rozbitej, ten se nehejbe. Tenhle je víc osvětlený a chtěl mě tam nalákat, abych tady nechal tu kytku, to je mi jasný. Takže tenhle jediný funguje. No, 13. patra. To byla rychlost teda. A nová animace, nový loading. Výtahový loading, něco tady slyším. A tady je zase tady tohleto. Tohle je horší. Hezky, já jsem rozbil okno, rozstřelil. To je normální tohleto tady zabíjet. Moment, moment. Tohle tady nemůžu nechat jen tak. No jo, to je nejlepší na celý hře tohleto. Rozbíjení oken. Ještě si teda nabiju. Ježišmarja. Takže mi ho to předtím sledovalo a teď ne. To sleduje, ale zaměřovač tam nebyl. Už lehnul. Třetí už tady nebude. No, dobře. To je zase rozbitý. Bylo celky rozbitý. Dobře, jaká vlezu do těch bližších. O, sakra, má to zrovna jde. Jestli tam přeskočím nějaký dveře, ve kterých bude magnum, nebo náboje do brokovnice. Tady nic není, tady je nejvíc kytek, náboje tady nejsou nic. Ale kluk se teleportoval někam, jestli je to on. Tamhle něco je? Co to může být? Kam jdeš? Tamhle máš věc, tak ji sbírej, proboha. Co se vzpomíná na něco, co se tady dělo? Tady to chci vzít. Ježišmarja! Co to je? Bude to bolet do ksichtu víc.
Takže ne. Tady se snad tady nemá smysl utíkat, protože... Nějaký náboj do plamenometu jsem dostal. Je tam díra. Tam mám vlíst. Je to kompletně zničený. To byl nějaký z počítače vylez. Asi tady nabiju. Tohle to jsem si chtěl sebrat. Karta. Přístupová karta. Tady ty okna nejdou zničit, to je škoda. Mě zatím na tom bavilo nejvíc. Nějaká vlajka, vymáchaná v bahně. Vincentův diář, to asi nebudeme číst. Ježišmarja, kolik tam toho je. Docela dost tentokrát. Takže nikam nám to nevede. Aha. Tak dobrý. Já jsem pořád žlutý, červený ještě nejsem, takže taky dobrý. Kytek mám dost, takže nějak bych to snad nakombinoval. Nevím teda, jak se to kombinuje s tou modrou, ale na to bych mohl přijít. Jo, to by jsem přišel, takže teďka můžu jít tady do těch jediných dveří. To zamčeno, takže můžu jít jedině zpátky. Tohle je co? Takový divný. Můžu jít zpátky, přístupová karta. Že by mě to pustilo tam úplně na začátku venku, to snad ne. Musím se vracet přes celý, ne. Čekat, tady to je bylo... No, když mám tu kartu, tak se mě nepustí? Co tohle? Vložil jsem kartu. A už mě tam pustí. No proto, abych se zase vracel. Mně to přišlo divný. Zrovna jsem si říkal, tady je to tak čistý. Mně s tím jazykem. A už jsem červený, už to není dobrý, já se radši vyléčím. Nebo mě ještě sejme. Dobrý. Aha, už byl tuhej. Nic jiného tady není. No, samozřejmě, že je. Lezej po stropě, no, tak jako ty nepřátelé jsou docela vymakaný. Jako tenhle s tímhle jazykem. A mám furt v obrácený ovládání, že chci používat to invertování, když dám dolů, abych zaměřoval nahoru a ono mě to plete. Tady to normálně dám dolů a ono to jde dolů. Nemám nic s těma počítačema udělat. Vypadá, že je to ovládací místnost pro budovu. Systémy vypadají funkční. Tak počkat, co bych je rozbil. Tady byly asi další dveře někde. Tady a nikde jinde. Takže do nich. Podívám se na mapu, kde pak jsem. Jak to tady vypadá. Jo, takže tady dojdu nakonec a tam je místnost, ve které jsem nebyl a pak půjdu dál. Jsem ve 13. patře. Tohle je první patro. A tohle je podzemí. Neboli sklep. Něco se děje. Performing those terrible crimes and just come back home. To je zase jiný harant. Když se to vidí, že nejsem zombík, ne?
Tak si běž, běž si k zombíkům, ale už nějaký jde, už zase vidím kameru z jeho pohledu. Další hada. To je nějaká dětská školka nebo co? To není ten první, ne? První vypadal jinak. Nebo je to on? Vidí jednoho normálního člověka, radši utíkají pryč mezi zombíky. Jsou normální. Co bylo, si vemu. Vincentův rekord. Záznam. Číst nebudu, nebo by to bylo další než celá hra. Tady je nějaká páka. Proč za ní nemůžu zatáhnout, když ji sem dali? Jsem přece, nebo to je mikrofon, aha, to je mikrofon, do toho volala ta holka. To je nějaká grilovací místnost. Je to rozbít. Ale to tam nejde. Super počítače, vyrovnaný. Já se nevím, kudy jsem přišel, jestli tudy nebo jinudy. Kudy jsem nepřišel. Takže jdu sem. No. To bylo takový hezký a tady je to celý rozmlácený zase. Kytka. Červený herb. No a teďka co? Do díry nechci. Se tam teda podívám. Velká díra. Něco velkého to muselo vytvořit. No, to je stejný kec jako předtím. Jestli to náhodou není úplně to samý, že jo? Jestli nejdu zpátky. To je docela možný. Já nevím, kde jsem. Mapa. No, samozřejmě, že jsem někde zpátky. Kam mám sakra jít? Tamhle, tady jsou dva východy, takže buď můžu jít dozadu za sebe. Znamená sem. Ale to půjdu výtahem pryč, to zatím ještě nechci, takže já musím jít. Zpátky. A tam nahoru doleva, ale to nevím, kde teďka vylezu, takže doprava, nahoru doleva, něco takového. Takže tohle je doprava, i když jdu rovně. Takhle. A sem. Tak. Tady jsem měl jít. A nebo tudy jsem přišel. Rychle prostě nestřílí tohleto. To mě chtěl naklepat úplně, maximálně. Pak to jde. No, já jsem tě tam viděl. No, jak mě ho trefím, tak mi to začíná brát ten zaměřovač. A vždycky mi to bere jenom kousek. Vystřelím kousek, mi ho to poponese a pak ho to tam zase nechá. A tohle to je ta hlavní místnost, kde už jsem byl, ne? Takže jo, tudy jsem šel sem. Jsem už byl všude. Jo, ale musím zpátky a pak teprve nahoru, jasně. Tam si musím obejít. A ty děti běžely tady přes ty příšery. Teda nevím úplně. A teďka doleva, doleva, doleva. Se budou nepřátelé.
nový. Už mi to zaměřuje. Aha, teď ne, mi to zaměřilo sem. Tudy, no a tam tudy jsem přišel. Tak já nevím. Tudy. Tak to jdu blbě. Prčic. Tak to jsem měl jít asi tím druhým výtahem teda. Tudy vím, že jsem přišel, no. To nechci. Tak zpátky. Takže musím. Je se 150 dveří. Už zase nevím, kde jsem. Doprava nechci. Chci jít na konec a doleva. Teda na konec a doprava jsem. Tady jsem odevřel tu kartu. Jenže nevím, jestli jsem tam měl najít ty děti a jít zpátky nebo jít někam jinam. Takže jsem. A tady nakonec, na ten druhý konec. No. Zkusíme tohle. A vy se tady budete rodit jako furt nebo co? Ježiš, těch tam je. A ty už si chci jít. Vypadal, že chtěl obživnout. No tak tady budu klíkat jak lama. Nikdo mi nedal magnum, jenom náboje do něj. Ještě tady byl jeden. Ještě žije? Lehni. No a pak zjistím, že tam nemám jít a půjdu zase tudy zpátky, už po třetí. Všichni ležejí. Jsem teda nečekal. Takže kde pak jsem teď? Teď jsem tady. To jsem si vůbec nepomohl. Nepomohl. Vlastně, dobrý. Takže jdu. Takhle, semhle. Sem. Tak. Tady je díra. A potřebuji tamhle doprava. To znamená sem. Tady do těch hezkých dveří asi. Ještě výtah nepřijel. Ale něco se děje. Ježíš, zase tenhle ten tlusťoch. Já nemůžu dělat nic jiného než tady to. Já nemůžu ani ustupovat. Když mířím, tak ovládám zaměřovač. Kdybych ho trefil tady do té kapsičky, mám tam nějakou výbušninu. Něco z něj vypadlo, asi náboje do plamenometu, ne. Náboje do brokovnice, no, tak se mi to líbí. Tak přijel už výtah. A přijede v něm nějaký obluda. Prázdný výtah. To jsem nečekal. Já čekal zradu. A jsem zase dole, no. Tak nahoře jsem to asi vyřešil a teďka musím do toho podzemí. Nebo do sklepa teda. Tak podíváme se, kde jsem. Jasný. To vede jenom do sklepa, nikam jinam. Takže tady něco vylítne. Tady je mlácený okna. Jaký psi by mohli. Nic, jo. Ale tady něco je. Kartu jsem tam šoupnul. Takže nevím. Šoupnul jsem jí sem. Všude dám kartu, kam to jde. A jdu do parkoviště. Podzemní garáže. Jdeme tam, dělej. Nevím, proč jsem tady zapínal kartu, ale... Když je tam na to, na kartu nějaký místo, tak ji tam musím šoupnout. Ale ne, psiska.
se zdá, že když držím to zaměřování nebo to otáčení na aktivní objekty, takže to zaměřuje líp. Uvidíme, držím. No, úplně nejlíp na scéně. Parchante, jeden. To střílí, a když to nestřílí, pane bože. Nejenom, že to míří, a když to nemíří. Ještě to střílí, a když to nestřílí. Kolikrát ještě budeš lehat? Lehni a zůstaň. Tohle to mě tady provokuje, tohle světýlko, který k ničemu není. Ale takhle strategicky zaparkovaný auto, abych za něj neviděl. A je tam něco na něm. Vypadá jako granátomet, vlastně. Granátomet v budově. Nová věc, není tady kytka nebo něco. A že mi dali ty náboje do toho magnumu a magnum nikde ještě. A už mám granátomet, zase nemám granáty asi. Si to nechci teďka brát, protože bych si to vzal na nějakou příšeru, až tam bude. A nebo tohle naopak bude extra dlouhá hra, protože ještě jsem si to neuložil. A nebo někde v menu se to má ukládat, tyhle děti zase někam jdou. A skočí do díry. Do nějaký bažiny. Já jdu za nima. Moment, to se mi nezdá. Máme tady věci, file, mapa, exit. No, safe tady není? Tak já nevím. To jsem mohl už podívat na mapu, když jsem tady byl. Tak tam jdu znova. A na mapě to vypadá zajímavě. Tady se asi budou vynořovat nějaký hnusy. A budou zabíjet jenom mě, ale samozřejmě dětičky tam nechají. Tady nejsou žádný dveře, nebo jsou tady. Tak co tady vyleze z té vody? Já vím, že tam něco bude. Co je tamhle nahoře? Co to bylo znamená? To je zákrobata. Vše po něm. Nechodil tam náhodou ještě jeden. Že by ne. Čekal jsem něco většího. Jakou chobotnici. Abych na to měl ten granátomet právě. Hnusní pavouci. Asi jsem si měl vzít brokovnici. Jsem jedovatej. Otrávenej. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Nemůžu si to nabít teďka. A tady ty náboje do brokovnice tady. Equip. Nejde. Sakra. No dobře, tak zkusíme, jestli to zvládnu rychle. Už cípnul tenhle ten jeden. Jsi normální. No konečně. Jenže já jsem vojedovanej. A teďka se musím nějak vylečit. Takže když tady zkombinuju třeba červený. Počkat, čeknu to. Třeba mi to řekne recept. Efekt. Může zvýšit efektivitu ostatních. Aha. Takže to úplně nechci. Zelený to bude normálně. To bude... Jo, abych se vyléčil. A modrej.
Jo, to je proti jedu, takže modrej zkombinuju. Se zeleným, abych se vyléčil. A tenhle mixnutý použiju. A je mi fajn. Jo. Nechám si brokovnici v ruce radši. Hele, to už je výles. Hele, další kytky. Modrá, ta se zrovna hodí. Já si teda vemu rovnou do ruky pistoli, protože tohle to si chci šetřit. No ale teda zatím ten nenalezený ani jeden safe mě tady zrovna dvakrát nenatchnul, protože buď ten safe tady musí, měl bych hledat v domě, musí někde být. Protože tam na začátku bylo přece, že si mám, můžu načíst do hru. Ale zatím teda nic jsem nenašel. Tak hledám v jeho domě. Nevím, co hledám. Nic tady není. Nic podezřelýho v kuchyni. Ale já bych radši našel sejvovač. Nebo nějaký náboje do brokovnice ještě. Tady nějak čisto. Už tady čisto není a nebude. Tak. Máme další kytku. Červenou. Teď podívám do skříně ještě. Různý knihy o Umbrelle. To je k ničemu. Taky k ničemu, všechno k ničemu. Tak tady asi nic, no. Takže zpátky. Se tady zase objeví nový nepřátelé, určitě. Z toho teda dvakrát nadšenej nejsem. Ale snad tady v tom domě by asi ani nemuseli, ne? No, bych řekl. Ale tady bych mohl něco najít a navíc tamhle jsou ještě dveře, tady asi vůbec jako nic nemám najít, jenom tak jako říkají, že mám jít dovnitř a až tady něco bude, jak to tam bude na mé 3D svítit. Tady by někdo, něco se děje. Někdo je ve skříni, jo, to je jasný, ale já si tady seberu nejdřív nějaký deník zase. Lotův deník, bude ty holky určitě. Tak, no a nic dalšího tady nebude, tady asi brokovnici nebo náboje nenajdu, že jo? Že to tady odevřu, ona vyletí. Doufám, že tam nevyletí ten zelený velký. Don't be afraid. I won't hurt you. Where's your brother Lot? Please, you have to save my brother. He said he's going to the factory by the ropeway. Factory? Mě chcete říct, jako, že ten kluk šel někam jinam a já ho mám teďka zase hledat. He could find a way to escape from this place inside the factory. But there are tons and tons of scary monsters. Najednou se nebojíš, najednou chceš pomoct ode mě, že jo? What?
No jo. Hlavně, že předtím mě chtějí vzít baseballkou po hlavě. Been a bad person, but that was before. That's not who I am now. I will save these two kids. I swear it. Lily, you hide here. I'll go find your brother and then come back for you. No. Najdu tady něco. Obrázky. Takže tady asi nenajdu nic, takže já musím pryč. Nejspíš budu muset ven, tam jak byly ty psy, ne? Teda, počkat. Tady jsem nebyl. To je někde nějaká místa. Rope? Lano, jo. Lanová oblast. Když jsem přišel, možná, to ta dlouhá cesta. Ne. Já nevím, ale tamhle jsou dva východy. A proč tamhle ta pravá chodba není ukončená nahoře bílou čárou? Ani dole. Prostě doleva. Prostředníma dveřma pryč. To je tamhle. Ježišmarja, tady je. To, chtělo by to brokovnici, ale nebudu si ji přezbrojovat. Oni se dají vyřídit docela dobře. Není. Tak. No, takže to jsem zase tady venku. A teďka už je tady otevřená ta brána. S tím odsaď oni vylezli. Je to vymalovaný nějaký. Co tohle zabednu? Nic. No a tady jdu po schodech. Tak opravdu nevím, co si mám myslet, že jsem ten safe ještě nenašel. Nebo jestli se to tady musí na to nějak jinak. Čuklí to. Druhý čuklí to. Kolik máš životnosti? Ještě žije. To je dost. Čekaj, když zmáčknu select, to jsem ještě nikdy nezmáčk. Aha. Tak to mi vůbec k ničemu nepomůže. Tak nevím, jak se tady ukládá hra. Můžu jít sem, anebo můžu... jít sem. Já nevím, když jsem přišel, asi tudy ne, po schodech. A tohle je co? To je nic, černý nic. Zase jediný, ježišmarja, zeleňák. On jenom vypadá nebezpečně, je úplně blbej. Tady mám kytku. A jdeme do dveří. Co když mi teďka vypnou prout a mně se to neuloží? No viděl jsem tam na začátku New Game. Tak když je tam New Game, tak tam musí být i safe, ne? Proč? Ježíš, já jsem si tady hnul zase s nějakým kabelem. No dobrý, no.
Takže jsem skončil. To už se mi taky stalo. A já nevím teda, proč se to děje. No a přesně o tom mluvím. Jo, že nikde žádný save. No a teď jsem skončil. Prostě ten kabel buď je nějaký divný. A jak za něj zavadím, anebo... On stejně nějak tak jako... vyklá. Ale není jako nějaký vyčochtaný. Je úplně normální. Akorát, že se vyklám. Tak to asi ztratilo... No, asi to ztratilo spojení a ono, jakmile to jednou ztratí spojení, tak to pak už nefunguje. Ale můžu na klávesnici? Nemůžu. Ještě by to možná šlo, kdybych si to předefinoval na klávesi, ale to nechci. A nebo bych si nějak mohl uložit save state. To ale ani nevím, jestli... Nevím, to neumím. Ale to bych stejně tuhle tu hru už nehrál. No. A je to škoda, no ještě chvíli jsem chtěl se někam dostat, protože aspoň k nějakému saveu nebo něco. Abych zjistil... Já to teda ještě, třebaru, to je škoda, jsem byl takhle daleko. Já mám trošku pocit, že buď ta hra je hrozně dlouhá, což se mi nezdá. To vypadá hrozně jako primitivně. A nebo jsem teďka někde v půlce hry a za chvíli bych to dohrál. To by mě třeba ještě zajímalo. A žádnej save tam vůbec ani není. No, jenže tohle už nezachráním, no. No, to je blbý. No, tak já to vypnu, ještě to zapnu a podívám se na to menu, jestli je tam load nebo něco takového. Myslím, že to tam bylo. Takže já to takhle znovu zapnu. A to urychlím, ať na ní nemusím čekat, tím se to urychluje. Bych tak ještě potřeboval, jo už vím. Aspoň uvidíte znova to Capcom logo, který tam nebylo vidět. No, a teď už by to mělo fungovat, ne? Ten ovladač. No, teď už zase funguje. Nová hra, load game, no. Já nevím, jestli když hraju na easy, jestli se to nedá saveovat. Tak já nevím, no. No smůla. No škoda, no. Chtěl jsem si to aspoň uložit. No tak, co bych o tom řekl? Tak čekal jsem něco jako Resident Evil, ale je to úplně něco jiného samozřejmě. Zřejmě to dělala úplně jiná firma. Protože a je to založený jenom na vysávání značky. Protože Resident Evil byl udělaný tak, že měl renderovaný krásný pozadí. Díky tomu, že bylo renderovaný a nebylo 3D. Z polygonů, jako ve hře, v engineu. No tak tohle to je úplně něco jiného. Je to zjednodušený, že jenom chodím a střílím. No hele, něco se děje. To mi ještě bude ukazovat, jak mám rád. No a to střílení je stejně jako jedním tlačítkem zaměřuju tak trošku. Případně zaměřuju šipkama. A potom mačkám, no. Když mačkám strašně rychle, jak to střílí pomalu. Ta brokovnice byla fajn. No ani se nevyzkoušel ten raketomet, no. On někde jinde. Už ani nevím, jestli jsem tady byl. Asi jo. Nebo nebyl. No a to je vlastně všechno. To tam nemá žádný... Strašně přímočerá hra. Tam jdu do jedné místnosti, jdu do dveří, do jediných, do kterých jde jít. Tam se beru klíč, jdu do jediných dalších dveří, do kterých jde jít. Nejde tam vlastně nic jiného, nic zkazit, nikam zabloudit.
Když tam je přijde nějaký nepřítel, tak díky tomu, že se tak strašně pomalu otáčím, tím pádem, že nemůžu střílet za chodu, tak musím stát na místě, tak ten nepřítel jenom tam tak buď běhá a nechá se zabít, anebo je u mě, občas do mě sekne tak trošku a nechá se zabít. A to je celý. Pak je tam nějaký stupidní příběh s dětma. Úplně blbejma samozřejmě, to je stejně jako ve filmu. Jako jediný neblbý dítě jsem viděl snad ve filmu Logan. Jinak to je na zabití. No a tady zase nějaký přiblblej příběh, no, takže jako, já jsem o to ani moc nečekal, když jsem viděl, že je to úplně nějak zpracovaný, ale že je to takhle úplně primitivní, to jsem taky nečekal, no. Takže za mě, ale zajímalo mě teda právě to, jak říkám, no, jako hrál jsem to hodinu a 3/4, nikde jsem nenarazil na save. Tak buď na to easy tam ty savey na schvál nejsou, anebo teda netuším, co to mělo znamenat. Potom taky, když je to takhle přímočará hra, kde se nedá jít někam navíc, třeba, že je tam někde nějaká místnost, kam bych nemusel. To tady snad nebylo vůbec. Tam do každé místnosti se musel, anebo do ní vůbec nešlo jít. Takže bych jako někde našel něco, no, ne. Jenom za rohem jsem našel kytku, kterou kdybych za ten roh nekouknul, tak bych ji nenašel. To bylo asi celý, co jsem tam udělal navíc. No. Takže našel jsem náboje do plamenometu, ty vypadly teda z nepřítele. Z něj zřejmě vypadávají náhodně náboje, takže tam je ještě ospravedlnitelný to, že mám náboje a nemám tu zbraň. No ale ty náboje do toho magnumu, ty jsem našel normálně. A magnum nemám, neměl jsem doteď, takže nevím. Jestli jsem ho někde vynechal, jestli tomu křivdím, jestli tam byla nějaká místnost, kde prostě jsem mohl jít, najít to tam a nešel jsem tam, když pochybuju. Takže s klasickým Resident Evilem, kde se museli řešit různý hádanky a muselo se něco tam dělat a něco tam hledat. Někam se dostávat a s někým bojovat nějak normálně. Se to nedá vůbec srovnat, takže za mě no, horší průměr teda tahleta hra. Ale jak říkám, no, chtěl jsem. Když je to takhle jednoduchá hra, jako vlastně i na hraní je to jednoduchý, se tam nedá nic jiného dělat. Tak jsem čekal, tak čekám, že to bude krátký, protože to nemohlo bavit ani ty, co to tady vymýšleli. Jo. Tam asi největší zážitek je čtení toho příběhu, protože tohle to je taková nuda. No. V těch denících, myslím. No a když takhle je to jednoduchý, tak si myslím, že to bude i krátký, no. Takže jsem se chtěl někam dostat, aspoň si to uložit. Třeba někdy bych tomu dorát, ale stejně bych se k tomu už nikdy nedostal. No. Aspoň z toho granátometu jsem mohl vystřelit, ale podle mě stejně jako s tou brokovnicí, myslím. Nebo když jsem našel brokovnici, jak jsem měl náboje? Se myslím. Nevím už. Ale střílel jsem s ní? Nevím. Myslím, že... A nebo jsem ji našel rovnou s nábojema? Já vím, že jsem měl několik zásobníků. Nebo několikrát jsem mi to napil, takže náboje jsem měl. Jo, takže ten granátomet jsem třeba měl stejně prázdný, takže bych z něj nevystřelil, nevím. No. Asi by to taky nebylo nic objevného. No, takže to byl Resident Evil Survivor hrozný. Připadá mi to jako taková hra, že máme úspěšnou hru, co bychom udělali? Vezmeme nějaký cizí tým, nazveme to podobně, uděláme to trošku jinak, úplně jednoduchý, protože to složitý bychom neuměli a vyděláme na tom prachy. Jo. Tak takhle mi to připadá. Takže já to vypínám a vylosu hru na příště. Tady si odstraním, to máme toto. Pak tady jsou ještě Resident Evilové, tohle DualShock verze, to můžu asi smazat rovnou, protože to bude to samý. Akorát s DualShockem to stejně nevyužiju. Potom tady, to je v pohodě, tohle je jednička, ale nějaký vylepšený. No taky nevím, jestli to má smysl tam dát asi, jo. Tady to je, potom se hraje za Leona, tady za Claire. A to. Jo, to je DualShock verze zase nějaká, no tak to nevím teda. To tam radši nechám, ale když se vylosuje jedna z těchto tří, tak to neuvidím. No, tak já nevím.
Tak se tady hrát třikrát stejnou hru, to je taky blbost. DualShock verze. A proč ne DualShock verze? Je jedna. A DualShock verze je rozdělená na tyhle dvě postavy, to teda nevím. No, nechám to bejt. Takže odečtu posílení platform. A vylosuju, ze který budu hrát příště. A bude to... Bude to NES. To je vždycky NES, něco jiného NES, něco jiného NES. Takže to bude NES. A z NESu. Poslední dvě hry z NESu byly dost na prd, takže doufám, že si to napraví reputaci. Je to něco skvělého. Pepek. Jestli je to ten Pepek z hracích automatů, tak ten je docela hratelný. I když jsem to nikdy moc nehrál. Jsem to hrál snad na Commodore 64. A nějak jsem to neuměl. Tam jsem musel sbírat takový srdíčka, který hází ta olí, myslím. Ale na to, že je to hra podle seriálu, tak myslím, že je to hratelný. Nevím teda, jak na NESu, ale na hracích automatech myslím, že bylo. Jestli to tam vůbec je. Kdyby to nebylo na hracích automatech, jakože myslím, že jo, určitě jo. Tam by to bylo na C64, ale to, co si pamatuju, vypadalo líp než na C64. No jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit nějakou malou částkou, získat za to tady odznak pod kameru. Můžete si vybrat i platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště budu hrát Pepka na NESu. Ono to má takovou jednodušší grafiku, takže to asi nebude tak úplně velký rozdíl oproti té automatové hře. Ale ten rozdíl může být v té hratelnosti, který teda může být dost zásadní často. Tak uvidíme, jestli to konečně bude nějaká lepší hra, protože teďka poslední dobou se losují samý špatný hry. Už to bylo teďka ten Resident, jo? Předtím nějaká hra na NES. Nebo na Amigu. Pak na Amigu to byla, pak to bylo na NES. Takže to minimálně 4 hry minulý nebyly nic moc. Tak tohleto, jestli to bude aspoň dobrá konverze z hracích automatů, tak to bude aspoň průměrný. To se dozvíme příště, ale.